Vážná nemoc dítěte přichází nečekaně a poklidný život rodiny se tak změní ze dne na den. Tak jako v uplynulých letech, tak i letos se televize Nova rozhodla s nadací Dobrý anděl tyto rodiny podpořit. Alane, co je cílem letošní kampaně? Cílem letošní kampaně je to, aby jsme informovali co nejvíce rodin s dětmi, vlastně, že může Dobrý anděl pomáhat všem rodinám, tedy nejenom těm, jejíž onemocnění dětí je klasifikované jako onkologické. Já věřím tomu, že naše mediální síla pomůže najít nové dárce a že těmto rodinám pomůžeme. Petře, s čím se tyto rodiny nejčastěji potýkají? Jaké mají nejčastěji problémy? Těch komplikací je celá řada. A mimo jiné je takové vážné, dlouhodobé vážné onemocnění i velice drahé. My jsme před pár měsíci dělali průzkum u rodin s jiným onemocněním, než je onkologické onemocnění. A to, co nám rodiny sdělili, že v průměru je to stojí asi 11 000 měsíčně, každý měsíc. Ale kromě toho, každá z těch rodin čas od času potřebuje zaplatit něco většího, jako například přestavbu bytu na bezbariérový, upravit auto, pořídit vozík, lůžko. Některé rodiny mají doma de facto jednotky intenzivní péče dlouhodobě, takže je to velmi drahé. Petrušce teď byly 3,5 roku a vlastně už od narození má umělou plicní ventilaci, protože není schopná sama dýchat. Dále má velmi omezenou hybnost, vlastně nemůže si sama pořádně hýbat ani ručičkama, ani nožičkama. Jsou to jenom spíš takové jako lehké pohyby. Tak Šimonek trpí svalovou hypotonií, mitochondriálním onemocněním, což je vlastně onemocnění buněk v těle. Je to vlastně lidská elektrárna a s tím souvisí, že má ochablý svalstvo, špatnou motoriku a špatnou řeč. No, protože máme oba dva s přítelkyní rádi turistiku a přírodu, tak se snažíme prostě toho Šimu dostat všude. A snažíme se, aby vlastně všecko zažil jako normální kluk. A právě tímto příběhem je inspirována i naše kampaň. Zkrátka jsou situace, se kterými si rodiny poradí sami, ale na mnoho dalších potřebují právě vaši pomoc. Z pravidelných příspěvků hradí nákladné rehabilitační pobyty, různé terapie, asistence, pomůcky pro rozvoj dětí. Zkrátka spoustu potřebných věcí. Chtěla bych strašně poděkovat Dobrým andělům, kteří nám několik let pomáhají a my máme možnost se Šimůnkem prožít chvíle, které bychom bez nich neprožili. Vám všem Dobrým andělům bychom chtěli jako celá rodina moc poděkovat, protože vaše příspěvky nám pomáhají v tom, aby život péči byl přece jenom kvalitnější za těch podmínek, které doma máme. Takže děkujeme. Chceme vám říct, že kdybyste věděli nebo znali ve vašem okolí nějakou rodinu, kde dítě má dlouhodobé vážné onemocnění, tak jim dejte o Dobrém andělovi vědět a pokud to jenom trošku půjde, tak jim Dobří andělé určitě také rádi pomohou. Zapojte se do pomoci i vy. Stát se Dobrým andělem je jednoduché. Stačí se zaregistrovat na www.dobryanděl.cz a začít přispívat.